Máte hnedka z prudka nějaký dotaz na dobristy? Já se třeba nestydím a zeptám se, a jako bude to jako hloupý dotaz samozřejmě, ale jak moc hraje pro vás roli, aby ten nástroj jakoby byl v klidu, jakoby ve stejné pozici pokaždé, když hrajete třeba kája, to by se to tam teďka kvedlalo různě, jak na to můžeš hrát, když to jako nedrží, jako, nebo ti to je jakoby jedno? Ne, já myslím během hraní, jak moc potřebuješ, pro mě třeba jakoby hraje rozdíl, jestli mám kytaru tady, nebo tady, nebo tady, nebo tady, na to dobro je to jedno? No není, jako zásadní, jo, díky moc. Zásadně je tady tohle, dobrý den, ahoj. Myslím, že to je tam on. Když bych byl takhle, tak je to strašně špatné, ale to jsem asi takhle nehrál, já nevím. Právě že jo. Tak to se nemá dělat, jo. To byla ukázka vlastně, jak se to nesmí. Takže je potřeba, aby vlastně ten krk byl opřený o to koleno hlavně. No, asi je to pravda, že prostě, vlastně já mám svoj, ale budeme si pomoci. Hrát tak, to je trošku choré. To je prostě nejdrží ten nástroj. Ideálne je, keď sa proste posadíte tak, že to máte nejak takto. Táto noha to drží a tá druhá. Keď stojíš, tak je to iné. Je to fakt niečo, na čo si musíš zvyknúť. Ono sa to fakt kvedla ako dosť, ale to je otázka zvyku. Proste treba to jednoducho skúsiť, normálne hrdinsky do toho nabehnúť a... Takže je to iná disciplína, než cvičíš v sede a když hraješ ve stoje? Je to iná disciplína. A nejde udělat ten pokus tak, aby to bylo stejné? No, jako představ si, že by si seděl, dobrá, mal by si to takto, tak jako čo tím získáš, to můžeš stát rovno. Mně to přijde, jak bych si celou dobu cvičil tenis levou rukou a pak dal pravou. No, asi nevím, je to tak? Pocitujete to tak? Já si nevím. Haló. Já si myslím, že to je přesně tak, jako když hraješ tenis levou rukou, a cítíš ho pravou nebo obráceně. Pro mě to tak bylo. Když jsem se učil hrát, tak jsem se naučil hrát něco jako v sedě. A tam mi to přišlo hrozně jako přátelský, tak jsem si na to zvykl. A tak jsem si stoupnul na pódium a nebyl jsem schopen vůbec nic zahrát. Ale vůbec nic. No, takže podle mě jsou to jako dva různý nástroje, ale... Já možno, že k tomu můžeme zademonstrovat, počkej, jak to vidím. Můžu položit na ty kořivé, to se tady tam je už... Aha, princip je ten, že dôležité je si tu trošku zafixovať ten nástroj, čiže... Že dobré byť břicho. No, tak ja to nemám skôr. Břicho není potřeba. Ne, skôr je to o tom, že vlastne máš ten nástroj takto. Ja ho teda držím rád trošku zo šikma, aby tá ruka bola prirodzene rovná. Takto rád držím to žebriesko. A tu je dôležité to, že vlastne táto pravá ruka ide po ten pokrv. Takže nehráš takto, ale ide po ten pokrv. A tým to trošku elipsuješ už tu. No a potom to vlastne s tým predlaktím, ako by sa opieraš o ten nástroj, no a... Ono sa to trošku kvedlá, ale na to si cvikneš. A tým, že v podstate to držíš akoby tu, alebo opieraš sa tou váhou tej ruky tu, a svojím spôsobom takisto máš stále ruku na tých strunách, nedvíhaš veľmi, to dobrý si, ako tí dobrí, alebo tí normálni neradní ľudia, keď si proste daje takto. Tak vlastne stále sa posúvaš a stále akoby fixuješ ten mať tými prstami. Viete, že teoreticky môžeš hrať v tej dolnej pole. No tak to by som si pripadal trochu jak blbec, keď ten zvýšok kapely stojí na
Jako rád hrám sedieť, pokiaľ ostatní hrajú sedieť. Hej, ako v takomto nejakom folkovom triu si kľudne sadnem. Alebo niečo podobné. Ale keď normálna kapela piatich ľudí, Bluegrassová stojí... Tak si taký hrajúce, že jo? No, ale tak jak to vypadá. Si musí byť aj nejaký pohľad na toho človeka. No nič, tak. Nejaký ďalší dotaz? Áno, Miša. Ja každým vás řekiem ja, človek. Co tam má za figle a rebo? Čiže si to mikrofón. Aha. Tak rád, ako. Štopuj. Řeknu. Asi netřeba mluvit, no, prostě... Pro mě je základ mít uvolněnou ruku, pravou. V levý ruce je úplně jedno, co tam člověk drží, protože čop je jenom o tom dělat vlastně ten zvuk toho... Není potřeba vůbec zvuk dobrá jako takovýho, takže tam jde jenom o ten úder, aby byl ve správnou nebo na správném místě. A občas, když třeba, jak říkal Heňo, když je třeba folkový duo, trio, tak je tam potřeba hrát i trošku melodie do toho, tak já se snažím občas hrát prostě i takový jako bohatší doprovod, nejenom čopy, zkusit demonstrovat. Klasický čop, to je jednoduchá věc. Tady zatlumím struny. Zatlumím je tak, aby to co nejméně hrálo. No ale tak v nějakých případech je prostě potřeba zahrát i trochu muziky. Takže neseká přes všechny struny? Jasně, dobrá otázka. Přes všechny určitě ne, protože to je zase moc hluku. Jde prostě jenom o ten krátký úder. Omlouvám, já se o včerejšku moc netrefuju. Mluvím trošku o něčem jiném, než vám ukazuju teďka. Jako za mě sleduje a to je právě špatně, no. Všecko víme. Ne, jako účel je asi ten hrát přibližně přes ty, řekl bych, tři nejslabší struny, tam vlastně uděláte ten chop. Chop je o tom, že to je vlastně jenom výšková frekvence. Nepotřebuju tam basy. Od basy je kytara a basa. Takže v krátkosti takhle, takže no, je to zajímavé slyšet, jak to má každý vždycky trošičku jinak, ale ten základ je asi stejný. A já bych k tomu dodal, že vlastně záleží na té muzice. Vždycky je to o tom, co slyšíte a co tam chybí. Když tam třeba není mandolina, tak je potřeba ten chop zvýraznit víc. Jo? Nebo já si to myslím, protože tam pak chybí ta vysoká frekvence, takže je pravidlo na dobro nečopovat třeba na tom Dčku, jo, nehrát prostě všechny ty vysoké struny, ale zrovna když je třeba nějaký jam, kde je jenom jedno dobro a žádný rytmický nástroj, tak je dobrý tam občas zazvonit, jo, takže zase není úplně pevné pravidlo jako by nikde, takže se hlavně řídit i podle toho zvuku, ale samozřejmě vycházet z toho, že to, co říkal Radek, to je přesně ono. A občas ten doprovod dodat, jo, to zase záleží. Když tam není basa, tak nemůžu čopovat na sucho, jenom dělat tohle. Je strašně málo. Mám tady prostě hluboké struny, jo, můžu dělat basu. A už bez želízka to jako nějak jako asi zahraju, takže... Můžu s ním hrát? V pohodě, díky. Čo ty můžeš? Já to zahraju. Místo mandolíny bych řekl, a místo třeba, kdyby tam byla mandolina a já nevím, banjo, už by to rozzvonilo, tak bych prostě zvonil ty nižší struny, jo. Aby to bylo hlubší. Případně ještě ten, to používá Heňo? Já Karlovi skočím jenom do řeči, já budu komentovat, co tady vidím. On vlastně železo nepokládá přes všechny struny, pokud nechce tam slyšet tu nejvyšší frekvenci. Protože ta nejslabší struna řinčí nejvyšší. Logicky. Takže on si dá to železo prostě jenom takhle přes struny, který jo. Chce. Vlastně ho jakoby potáhnu směrem k sobě. Ale není to pravidlo, to jsou prostě jenom takový jako jo. Možnosti a záleží prostě, no. Jak chceš, aby to... Otázka je, že či se bavíme o čope, alebo o doprovode.
lebo ja to zase vidím troš podobne, ale tiež trochu inak, jak chlapci tu, že proste pre mňa ten doprovod počas skladby je komplexná záležitosť. Není to len otázka čopu. Je to niečo také, jak hovoril Radek, že proste v určitej situácii v tej skladbe ten doprovod je, dajme tomu, menej čopov, viacej nejakých melodických prechodových tónov na hlbokých strunách. V inej časti skladby je to viac o tom čope, kde treba akoby nejakým spôsobom nahradiť mandolinu alebo nejaký taký proste typ nástroja, husle, keď nečopujú. A potom je to, závisí to od veľa, veľa vecí. Je to bluegrass, je to iný typ skladby. To je ďalšia vec. Ja takisto zademonštrujem, jak k tomu pristupujem. Aj ma budete počuť, keď budem rozprávať na sucho. Jedna vec je rovnaká, hej, že väčšinou pri tých čopoch to železo sa nepokladá na všetky struny, ale len na tie 4 struny. Toto je to, čo vytvorí vlastne akoby. To je jedna vec. A bez ohľadu na to, či hráte čopo toho takéhoto typu, alebo tohto typu, rozdiel jediný je v tom, že pri tomto type doprovodu, keď je tá skladba strašne rýchla, a musíte čopovať ak blázon, tak proste hrajem takto. A rozdiel medzi tými dvomi spôsobmi je ten, že tu na vlastne vytváram ten zvuk tým, že nadvihnem vždy to želisko, niečo podobné, a keď mandolinista proste zatlmuje a púšťa, alebo ja neviem, ako to robím, ale nejaká stejná. No čiže ten princíp je toto. A vtedy hrám len ozaj na tých, vlastne robím si trošku taký ten bas, aby som nejak bol v rytme stále, a potom tento typ čopu, hej. S tým, že triafám druhú, tretiu strunu týmito prstami a ten bas tam nejak tak ako... Ten v podstate není dôležitý, častokrát to tlmím palcom, hej, tu na, akoby, vedľa toho železa. Ten palec mám položený na tej, obzvlášť keď sa treba zjedná o molové akordy, to je zase ďalšia kategória, vtedy tento čop je blbý, lebo vlastne čopujem terciu, ktorá by tam nemala byť, tak obyčajne to robím. Lenže tiež to neznie vždycky dobre, hej, takže to závisí od situácie. To je jedna vec. Druhá vec, tento typ čopu. Tak ten princíp je ten, jak by ten istý, čo sa týka ľavej ruky, akorát nedvíham, lebo to zatnú vždy to rukou, hej. Dôležité je to, čo podá Radek, že tá ruka musí byť úplne voľná, hej, čiže je voľnejšia, v podstate už odtiaľ to z ruku, tak tým je to, tým je lepšie. A ten jakoby cieľ je dostať ten mandolinový jakoby typ čopu. Ja na rozdiel od Radka chcem trošku počuť ešte aj toho akordu, hej. A obzvlášť, keď sa jedná o nejaký iný typ skladby, kedy to je... Niekedy hrajem vlastne palcom a ukazujem akordu. Čiže to je ďalšia vec. No a potom ide o ten komplexný rytmus, alebo teda to rytmické hranie v tej skladbe, kde vlastne, ako hovorím, môže to byť kľudne... To robím rád, keď hrá gitara solo, lebo ako proste tedy zmizne gitara, hej. Keď hrá mandolina, no tak čopuje, alebo takto, keď nestíham. A medzi tým všetko možné, čo sa dokáže udiať, hej, čiže prechody... ktoré sa dajú použiť, hej, v súvislosti od situácie. No a potom ešte jeden ďalší typ čopu, ktorý mám strašne rád. A to je niečo, ja to skúsim zademonštrovať, niečo takéto. Čiže to je niečo podobné, ako keď benčista hraje taký ten, možno poznáte z takej tej skraxovej hry, keď taký ten... A ja teda, to som nevymyslel, ja toto samozrejme, to iní páni sú na to. Ja som vždycky pozeral, jak treba z toho hrať Jerry, čo je v tomto taký akože majster. Čo by si robil? Presne, Jerry Reed. A proste, nikdy som tomu nerozumel, že o čo tam vlastne ide, hoci to je vidieť, že tie prsty sa hýbujú ako keby. Jemu, keď sa pozrieme na nejaké video. No a potom niekde v nejakom na nejakom mieste som to našiel, že vlastne on v podstate tiež k tomu prišiel presne takisto, že vlastne imituje akoby banjo, hej.
No a ja to treba rád robím v situácii, kedy cítim, že tá kapela ako keby mi nesplňa ten správny, jak to povedať, tú správnu prvú druhu. Keď proste hraje basa a mandolina a ja cítim, ako keby to proste nejakým spôsobom to nebolo úplne presne, tak ja sa vtedy snažím akoby to celé skomplexniť takým tým... Musíte spojiť tie dva. Vlastne není len tá basa a prvá druhá, ale je tam ešte aj to medzi tým, čo vlastne normálne by robila gitara. Hej. Veľmi často sa mi to stáva, hlavne v takých stredne rýchlych tempách, alebo to sa nedá robiť moc rýchlo, hej, to nemá zmysel, ale v takej tej, neviem, tempo takého toho... Vtedy je to o tom, že vlastne toto sa tam deje, ako keby, alebo... Zahráme. Vlastne ste odpovedeli na všechny otázky, ktoré som ja v průběhu toho vašeho povídání dostal, kromě jedné, jak často ztratíš ten prstínek při tom, když děláš tohle? Já často. Stává se to? Občas. Mne sa dokonca stala jedna veľmi kuriózna situácia, kedy sme hrali ešte svojho času so skupinou Grass Country v takej nejakej malej hospode a to pódium bolo tak malé, že jedna časť kapely musela stať vpredu a druhá vzadu. A ja som teda akože strašidelne čopoval, no keďže to bola hospoda, tak ako spoluhráči takí si to popíjali. A Jaro Rakaj, ktorý stál tam úplne na kraji, mal za sebou takto položené pivo. A ja som povedal, že takto akože čopoval, teraz ten prstík mi odletel. Padlo presne do toho pohára, no mi sa tak zatočilo, že frrrr, toto také. A vedľa mňa stál Miša Kováč, a ktorý jediný to videl. Za tři body. Toto keby si chcel, tak... Mne sa stalo úplne to stejné, že som... Ale stalo sa. Že mám zasiadko takhle, jo, proste si vždycky schovám, kde som ako napíval, tak smiel. A kde som to plný pivo mňa plný a potřeba som ti to zasiadko, tak som proste musel normálne, keď som to pivo, že to spadlo, no tak vieš, že to predstavíte. Těžký úděl muzikanta. Kdo jste byl včera, se podíval na deformaci, tak mi se tam stala jedna věc, taky jsem něco hrál, byla mi zima, tak jsem měl takový skřehlý prsty. A stává se mi to docela často, asi se to budu muset zkusit odnaučit. Ale já nevím vždycky, jak se to stane. Prostě nějakým způsobem čupuju, nebo spíš když hraju solo. A mně se tento prstínek, to není nic proti vám, se mi vždycky dostane mezi... To je první struna tohle, že jo? Jako šestá. Tak od spoda první, mezi první a druhou strunu se mi dostane takhle, že se tam jakoby zasekne takhle a tady se mi zasekne za tu druhou. A takhle tam zůstanu viset. A nemůžu nic. To se mi stalo zrovna včera zase. Jste tam možná někteří vidět. A teď už to nejde zase. A já musím to prostě takhle nějak z toho jako vysvobodit. Tak to se mi stává docela často. Vy byste se měli trénovat na profesionální anomálie. Ale máš pravdu, mne se stává to, že jak jsou ty prstenky, jak jsou zahnuté, hej, tak často se mi stane, že nějak prostě, nevím, co se děje, ale prostě se zachytí takto. Přesně. A mně se ještě zafixuje. A vidím to. Po druhou stranu. Z toho se nedostane. Potom klasicky, čo tebe sa stať nemôže, ale nám stalo áno, že nepadne prstík do tejto dierky. Či na to neviem dať možno. Ja to mám práve preto tam mám ty svítka. V určitým príklade želízko taký. Jo, tak to... Počkajte, ja tu chvíľku tam zápasí. A tým prstínkem, jak říkal Heňa, tak tým sa dá hrať dvojhlasom. Je to. Počkej. Okay. Můžem? Třeba? Jo, tohle? Tohle? To je která, já nevím. Rezné Red Bull. Rezné Red Bull. My v Géčku, Radek Bulačku. Já v Géčku. Kdybyste si náhodou všimli takovou kurióznu situaci, která tu nastala, že my dva hráme bez kapodastru a Radek s kapodastrou, to je proto, lebo on to vie a my nie. To je profesionální deformace. Miluju kapodastry značky Peter Hlavatý. Naladíme. Dobré, tak jo. Tomu za trest. Jo. Obraz.
dotazy? Máte nějaký dotaz někdo? Nestejte se, já se jinak zeptám. Polamorka, rum, zelená. Halušky. No zkoušet si to pod stolem, tak jak ty. Teďka. No, já jsem právě viděl. Recepty na uvolněnou ruku. Jak jsem říkal, tulomorka, rum, zelená, kontušovka, režna. Netvrdnu ruky. Kmínka je dobrá na tohle, to taková ta hodně lepí. Domácí slivovice, taky dobrá. Ne, tak je pravda, že ve svém mladém věku hraju už docela dlouho. A prostě já jsem se tu roku přeučoval třikrát asi, jo. Já jsem přišel v určitých fázích, já nevím, jsem začal hrát asi ve 13. A měl jsem strašně křečovitou ruku, jako jak v hraní, tak v doprovodu. A vlastně mě to hrozně omezovalo a ta ruka mě bolela z toho. Ale nebylo to kvůli tomu, že jsem si vybral špatný nástroj, ale protože jsem špatně k němu přistupoval. A ta ruka je prostě potřeba uvolnit a zvyknout si na to, že prostě, já nevím, co jsem chtěl říct. Ten úder tam prostě musí být, musí mít určitou sílu, ale on se to strašně špatně vysvětluje, protože já jsem nad tím moc jako nepřemýšlel. Zkrátka prostě vyvarovat se ty křeče. Jakmile máte pocit, že ta ruka je moc, jak se tam říká, tuhá, tak je to špatně, protože to vás omezuje v rychlosti, vlastně v jemnosti a v dynamice ve všem. Ve všem vás to omezuje, to nechcete. Takže prostě co nejvíc se snažit to uvolnit. I když to vlastně nedává smysl. Když se uvolníte moc, myslím tu ruku, tak vlastně zjistíte, že nemáte sílu udělat ten správný tón, který byste chtěli. Takže vlastně je to takový jako dohánění se navzájem. Buď máte uvolněnou ruku a nemáte tón, takže musíte dohánět tón, anebo máte tón, ale za chvíli vás třeba bolí ruka. Takže to je o tom to prostě cvičit, tyhle vlastně věc. Jakože bych... No já ne, neopírám vůbec. Myslíš pri tom čope, hej? No, asi ne, no. Přišel jsem teď na tom, jsem si všiml, že mám takový vodítko, že vlastně jak mi tam vlejou různě tak nějak ty prsty, na kterých nemám prstínky, tak je to takový jakoby doraz, že vždycky se jakoby trošku dotknu těch strun, tím vím, že jsem, nebo kde jsem s tou rukou a je to takový, trošku si ošahávám ten nástroj, abych se nestratil někde mimo. Taky se mi stane, že prostě chci udělat čop a promáchnu a netrefím se, tak tam není, no, tak srepes, jo. Já jsem si teďka všiml, že u vás funguje to stejné, co u kytaristů, že vlastně nemůžeš mít uvolněnou ruku pořádně, pokud neuděláš tady ten úhel, pokud nevykleneš to zápěstí, jako nedostaneš tam ten švih, prostě takhle neuděláš švih uvolněně. Potřebuješ trošku tam udělat tohle, což se vlastně vždycky stane před tím nápřehem, uděláš tohle. Tak kdyby jsi nahazoval omítku nebo něco, tak prostě tam se trošku si tam vyklene ta ruka, ne? Ty to neděláš? Ne, alebo teda nevím, ale možná to, ale jako snažím, já se snažím, aby to, to bylo jako být celé, hej. To je individuálna vec, keď sa pozrieš aj na rôznych hráčov, tak niektorí to robia ozaj, napríklad Karel, tuším, že ešte menej robí. Že niektorí to proste robia len zápestí, a dôležitý je ten zvuk, ktorý hľadá, že ten, akoby toto. Mne pomáha tým tá ruka, je akoby celá voľná, ale to je niečo iné ako to o čom hovoril Radek na začiatku. Ja si to myslím, že u toho dobra by to malo byť tak, že tie ruky musia byť uvoľnené obidve. Hej, ty proste potrebuješ túto ruku mať absolútne voľnú, pretože tam ten impuls, ktorý dávaš tomu železu, fakt vychádza len možno, že z týchto dvoch bodov. A niekde, proste tá ruka musí byť celá ako z gumy, hej. To si všimni, že keď proste hrajú hráči, a naozaj je to proste vidieť taký ten... Taký ten, ako keby doraz, ne? Že vidíš, tá ruka je proste voľná. To je jediné, čo môžeš urobiť, aby si dosiahla to, že tým železom dokážeš operovať na takých tým mikro lokalitkách, by som povedal. To je jedna vec. A druhá vec je pravá ruka, ktorá je tam presne taký ten, taká tá schizofrénia, že snažíš sa vytvoriť dobrý tón, ale snažíš sa mať voľnú ruku, aby fungoval, aby
prostě to celé tělo je v podstatě jako vypláčené. Lenže, já mám k tomu taky, já to zkusím zase postavit. Celé tělo vláčené. Keď si představíš, že ta ruka celá myslí, je v podstatě jako by volná, ale ty se snažíš získat dobrý tón, tak ten tón vyrobíš len tak, že celou tu energiu tej váhy tej ruky skoncentruješ do toho bodu, ktorým vlastně... Toto nestojí žádné úsilie, to je váha ruky, hej. A to isté sa snažíš získať tými prstami, tými ostatnými prstami. Čiže ja tú energiu akoby sa snažím skoncentrovať do toho bodu, kedy sa vlastne v podstate opieram o tú strunu viac, ako ju brnkám. Ja len robím toto. Ja cítim len tie končeky. To je proste presne, ty musíš tú energiu dostať do toho konca, hej. Prosím, potom sme sa bavili miliónkrát. To je fakt ako pri tom karate, hej. To musí byť nasmerované do toho finálneho bodu. A vtedy dokážeš proste... Keď si tuhá, keď to proste nejde, tvrdé ruky, niečo je zlé, niečo sa deje proste špatne. Ja ešte všeobecne k tým křečím dodal, nebo hlavne ke křečím v pravé ruce to, že vždycky je ten problém, že my se snažíme hrát něco rychlej, než my zvládnem. Takže dobrý lék na to je, jmenuje se to metronom, taková krabička. Pak mě to třeba pomáhá... Cože to je? No, to nic. Pre teba to neplatí. To nepotřebuješ. Někdo je volný od narození, prostě dá si tu lamorku a funguje. Pokud máš v sebe ten rytmus od narození, tak to lepší. Ale opravdu to funguje třeba pro mě osobně, když vím, že to třeba teď mám nějakou křeč, nezahraju to tak rychle nebo nezahraju to tak čistě, tak si to zahrají pomalej, zapnu si metronom, normálně tempo 130, já si dám jenom 90 nebo 110 a najednou člověk si říká, to je nějak strašně pomalu, to nemám čas, no ale stačí chvilku počkat, za 3 minuty to tam je. Za 3 minuty prostě se člověk zbaví křeče a může začít hrát rychle. To, jako hej, treba zkusit naozaj, možno, že aj ty věci, které v skutečnosti by měly být rychle, tak zkoušat to pomaly, čo najpomalšie, čo to dá. I tedy vlastně máš možnost rozmýšlet, máš možnost prostě koordinovat věci, vieš, a z té istoty vyplyne potom to uvolení. Souhlasí. Čo? Super. Dečku, že? Ačku, dečku. Jo, tak ačku. Dobré. Tak, Karel. Jo, mám začít? Jo. Raz, dva, tři, čtyři, teď. Thank you.
Máme čas na jeden krátký dotaz, jednu krátkou odpověď a jednu krátkou skladbu. Krátkou, rychlou americkou. A jestli není dotaz, tak radši dejme tu skladbu. Je dotaz. Já mám odpověď na to, to umí jenom Luboš Novotný. Ale o něm jindy jsi. Nějaký housí, no, jak by to je dalo, se to chvíli zahrát simple a blbě. Malo orientací. Takhle. To je tak, že keď prostě vidíš hráča hrát a na dobro a vyzerá to tak. Tak to jako blbě. Dokáže každý. Ale, prostě tým, že jak som hovoril na začiatku, máš tú ruku stále zafixovanú, tak ty poznáš zhruba tie vzdialenosti. A obzvlášť pri takých tých technikách odtrhy prirazí. To nepotrebuješ moc vidieť. Ale jakmile behneš do polo, tak si stratený. Home sweet home, no ja to môžem skúsiť, keď chceš. To je konstrukční vada toho nástroje. Dobré, co tam nedáme? Už jsou ve vývoji svítící pršce. Tak chlapci, vymyslí... Panové, ještě vymyslí nějakou poslední skladbu, se kterou se s váma rozloučí. Já zopakuju to, že Karel začal, má tady svoji solovou desku, kterou dokončil po několika letech. Je to opravdu pozoruhodný počin, nejen pro z dobristického hlediska. A Henrich bude za měsíc učit na naší dílně Bluegrass Wellness, o které se dozvíte více na tom letáku na dveřích, takže kdybyste chtěli od Henricha načerpat více zvědomostí, tak jste zváni, máme tam ještě nějaké volná místa. Ale když už se chceli zažít ten wellness. A nebo, ano, ale to se normálně učí, dáte si dobrou ve výřivce, normálně se také položí na to a... Celá dílně preběhá vlastně do výřivky. To. Ve víru to, no je to. Plave to. No plave to. No, než se to potopí, tak to chvilku plave, no. Je tam kopa pletu. Takže děkujeme vám za pozornost, za účast a dáme ještě nějakou... Nějaké psání? Něco? Co bychom mohli? Amazing Grace. No, Minor Swing ještě lepší. Problém je hrát. Nebudeme hrát jednotky, vy budete hrát. Já budu hrát okolo fliku. Frit, okolo fíku. Tak to je asi to jedno. Ne, nějaký je to. Tak pomalu jsme ještě tak hráli. Tak dáme ten Amazing Days. No, to je všechno. Nevím, ale to je otázka. F psání? F. F. Dobře, F. Ok. A to je ode mě F. Tak já ještě musím říct, že já mám dobro laděný do F. Jako fuj. Chcete to? Jako ve F? Zkusí to nožme, tak je zrát. To je krásný hodně. Jo. Thank you.
Radek Paňka, Karel Začal, Henrik Novák, děkujeme.